Neříkejte, že to je bída. To je top! To je to! Jak nic moc! Víte, je úplný strop, ty vole, to je přesně, co si o tom UwU myslím, ty vole. To je úplně nejvíc, vole, to je úplně definice UwU, ty vole, chápeš to? To je úplně nejmocnější, Rupr má lepší. Je to úplně top. Takže já jsem asi nějaký divný, já to miluju.